Bohemia Motion Pictures uvádí. Proč s tou dračicí trávíš tolik času? Je to moje kamarádka. Našli jsme vzácné stvoření, které z vás udělá toho nejmoudřejšího vládce na celém světě. A je to křeček? Moji kamarádku vezou do Afriky. Pokud chceš zůstat, bude tě to stát pár kapek potu a trochu námahy. Malý panda. Blíží se bouřka. Váš čaj, kapitáne. Horký a... mokrý. Se vydá... To je Afrika? Zachránit kamarádku. Afrika je nádherná, ale je tu spousta těch, co rádi žerou jiný. Největší životní dobrodružství... Jmenuji se Peng a přijel jsem pro svoji kamarádku. ...je přátelství. Svět je nebezpečné místo. Vážně chceš tu cestu proniknout? Dá se v té hře něco vyhrát? Vím jen, že to pro G-Lon musím udělat. A ne pořád jenom utíkat. Medvídek panda v Africe. Trápí tě něco? Právě jsem ti začal mít rád. Měl jsi v krku žábu. Příště si dávej pozor, bráško. V kinech od 12. září.